Dámy a pánové, my vás co nejsrdečněji vítáme na prvním reprezentačním strojírenském plese a společně doufáme, že si to s námi báječně užijete. Vám chceme moc poděkovat za vaši účast na prvním reprezentačním strojírenském plese. Doufáme, že se vám dnes večer tady s námi líbilo a pokud ano, tak si už v tuto chvíli můžete uložit datum 14.2.2020, kdy se bude konat druhý ročník.